Tentokrát to nebude žádný video o ježdění s Karlem nebo s Frantou, ale bude to video tady od nás z kavárny, kde jsem si udělal takovou menší kancelář vzhledem k tomu, že musíme dodržovat určitý opatření, který ovlivní i Dakar. A kvůli tomu tady jsme. Včera horká novinka, večer jsme obdrželi základní pravidla, nebo spíš takový zdravotní protokol, který musíme dodržovat během Dakaru a já jsem vám ho chtěl tak trošku přiblížit, protože to není nic jednoduchého. Tady pro vaši představu, když jsme si to překládali, tak máme nějaký 4 listy pravidel, které musíme dodržovat a já bych vám je chtěl ne asi úplně přečíst, spíše interpretovat, abyste měli přehled o tom, co všechno budeme muset dodržovat. Nejenom já, nejenom moje posádka, ale kompletně celý tým, což teda čítá 19 nebo 20 lidí, teď mě neberte úplně za slovo, to je jenom náš tým a potom samozřejmě další tisíce lidí, kteří se budou účastnit Dakaru. Takže jdeme na to. Zdravotní protokol Dakar 2021 bez covidu. Pojďme tomu tak říkat, samozřejmě v angličtině COVID-free, Dakar 2021 COVID-free, ale to asi není tak podstatný. Já bych začal úplně prvním odstavcem, ten vám přečtu, co nám organizátor píše. ASO jako organizátor Dakaru úzce spolupracuje se saúdskými úřady, aby vám umožnila bezpečnou účast na tomto 43. ročníku Dakaru. Postavení na startovní čáru Dakaru 2021 bude obzvláště symbolické a úspěch akce závisí na zapojení každé z 2400 osob skládajících karavanu rally, organizace, média, soutěžící a týmy a jejich respektování opatření, na kterých pracujeme. Proto bude každý zodpovědný za jejich implementaci, aby naše vášeň pro Rally Raid a Dakar vzkvétala. Sdílená odpovědnost vedoucí ke společnému úspěchu. Tak tohle jsou úvodní slova, aby nás rozehřáli na to, co všechno budeme muset dodržovat a jaký budou veškeré předpisy, tak, aby jsme mohli na Dakaru závodit. Na úvod bych chtěl říct, že pozitivní je to, že už teď momentálně máme u sebe. To znamená, tady jsou pravidla, které musíme dodržovat. Máme na to 2 měsíce, abychom všechno implementovali, jak pro posádky, přípravu techniky, přípravu lidí a podobně. A to se určitě počítá, protože na tohle ten čas bude potřeba. Zároveň nám vlastně celý pravidla rozdělili do 4 sekcí. Jedna sekce je před rally, to znamená, když tam vůbec pojedeme. Potom samotné přejímky, to znamená, když dorazíme do Jeddy, co se bude dělat. Potom, jak to bude probíhat během rally, to znamená, jak se budeme pohybovat v bivaku, jak budou probíhat přesuny mezi jednotlivými místama. A potom v závěru je návrat účastníků v případě toho, že budeme něco potřebovat u nás v zemích. Ale k tomu se postupně všemu dostaneme. Takže první bod před rally. Co budeme muset dělat před rally a co nebudeme muset dělat. Jsou tady 2 kategorie. Jedna kategorie je, co je povinný a druhá kategorie je, co je doporučený. V první, co je povinný, bohužel to prostě musíme dodržovat, tak jsou to 3 věci. Za prvý, tady je otázka, omezení všech sociálních interakcí. Měli bychom 2 týdny před odletem na Dakar dodržet, neřekl bych asi úplně totální karanténu, ale měli bychom se vyhnout jakýchkoliv interakcím s cizíma lidma, ve finále i s rodinou a to se týká hlavně i svátků. K tomu se ještě určitě dostanu v dalších bodech, protože to tady taky řeší. Druhá důležitá věc. 48 hodin starý PCR test, kterým musíme dokázat, že jsme negativní při vstupu do Jeddy. To znamená, že let trvá zhruba 6 nebo 8 hodin, jestli se nepletu. To znamená, když to napočítáte, prostě tak musíme vlastně den před odletem si musíme dojít na ten test, respektive 2 dny předtím dostat výsledky a s těma doletět do Jeddy, těma se prokážeme a jsme uvnitř. Takže to je první test. A potom, což mě trošku zarazilo, ale prostě je realitou, je očkování proti chřipce. Je to povinný, netuším, jestli budeme muset dokládat nějaký papíry nebo očkovací průkaz, mezinárodní očkovací průkaz, netuším, to teprve musíme zjistit. Každopádně to povinný je. Já už jsem si trošku zjišťoval, třeba já mám službu Canadian Medical, kde jsem hned zavolal, kde vlastně to je totálně VIP servis ohledně veškerých zdravotnických potřeb a věcí a tam třeba testy vůbec nemají. Fermi dneska ráno psal, že taky zjišťoval a bohužel totálně vyprodáno a vlastně nejsou vůbec ty vakcíny na očkování na další minimálně 3 až 4 měsíce. Netuším, jak to vyřešíme, ale budeme muset pro celý tým, to znamená minimálně těch 20 lidí. Takže to jsou povinné 3 věci, které máme dodržovat a které budeme potřebovat.
Co je doporučený? Doporučený test 7 dní před odletem, zase test PCR, aby jsme zjistili, jestli jsme pozitivní nebo negativní. V případě toho, jsme pozitivní, aby jsme s tím něco mohli ještě dělat. Potom je náhradní personál. Tady je to trošku úsměvný, protože nám říkají, ať si naplánujeme náhrady za lidi, kteří by mohli být pozitivní, respektive měli pozitivní test. Ty vůbec si nedokážu představit, že prostě, no tak hele, já jsem pozitivní, kluci, nepojedu, no, sedněte si jinýho řidiče prostě, no. Nevím, jestli Kolomajs si za mě zaskočí třeba, nebo nevím, nedokážu si to představit a není to jenom o mně, Ferry nebude moct. Kdo bude navigovat prostě? Ferry, legendární navigátor, nejlepší skoro na světě, prostě nedokážu si to představit. David Švanda, který zná perfektně auto, vypadne mi a co dáme tam nějakého mechanika, který se mnou nikdy nejel? Když nevíme, jestli to fyzicky zvládne, prostě vůbec si to nevím představit. Tohle je pro mě něco, co zatím nevím a budeme muset opravdu řešit. A prostě my nemáme 150 lidí ve frontě se zkušenostmi, jako jsou naši kluci a sami víte, že ten tým opravdu držíme strašně zkrátka, nebo ne držíme zkrátka, to zní divně, prostě fungujeme strašně úzce mezi sebou a každý z těch lidí má určitý věci, které umí, ať už je to třeba Lavor, který má na starosti veškerý nápravy, ať už je to třeba Roman, který má na starosti motor, ať už máme s sebou novýho člověka, který bude na starosti převodovku. Prostě když vypadne jeden z těch lidí, tak já si vůbec nedokážu představit, jak to tam budeme řešit, ale musíme to vyřešit. Každý bude mít ty lidi problémy. Jo, prostě vás neberte to tak, že si chci stěžovat. Vůbec ne. Prostě je to realita a já vám jenom chci říct svoje názory, tak k tomu spíš i takto přistupujte. A potom teda poslední doporučení, tak je prosincový prázdniny a chování během prázdnin. Bavíme se teda o vánočních prázdninách, bavíme se o tom, že tady pořadatel samozřejmě doporučuje, abychom měli 14 dní před odletem, aby jsme se prostě chovali zodpovědně, aby jsme dodržovali všechny, řekněme, hygienické předpisy, abychom se snažili prostě nechodit mezi další lidi a asi tak jako stručně byli zavřený doma v karanténě a nikam nevylejzali. No, oznámil jsem to včera doma mé ženě a myslím si, že má radost asi stejně jako já. Ale bohužel je taková realita, díky tomu bude moct odjet na Dakar a myslím si, že to bude potřeba. Ještě tady jenom, když jsem tady se letmo podíval, tak se ještě vrátím k tomu náhradnímu personálu. Dokonce pořadatel nám slibuje, respektive říká, že v případě toho, že bude někdo pozitivní z týmu, tak v ten moment je schopen organizátor zařídit last minute víza i akreditace na Dakar. To znamená, že my musíme mít připravený, nebo nemusíme, ale pokud budeme mít připravený lidi na záskok, tak pokud nám někdo vypadne, tak jsme schopni místo nich nahodit někoho jiného, abychom mohli vlastně pokračovat v tom daném počtu a měli jsme sebou dostatek těch mechaniků, což je docela dobrý, protože ono to není fakt jednoduchý se dostat do Saúdské Arábie dneska. Jsou tady předpisy, nebo respektive řečeno, co když budeme pozitivní, co když nebudeme moc odstartovat, co když se budeme muset vrátit. K tomu se dostanu úplně na konci, kde samozřejmě všichni bude zajímat, vrátí nám prachy, nevrátí nám prachy, jak nás pošlou domů, co se zdravím a tak dále, k tomu se dostanu. Jdem teda na bod číslo 2 a to je příjezd do Jeddy. Respektive pokud dorazíme po 29. prosinci, tak platí tyto pravidla. Pokud bychom dorazili dříve, tak je tam ještě jedno pravidlo navíc. A to pravidlo navíc říká, že pokud dorazíme do Saúdské Arábie dřív, tak bychom měli dodržet 48-hodinovou karanténu, na kterou budou dohlížet saúdský úřady. Nevím jak, a tak nevím. Ale minimálně zase platí to, že se musíme prokázat negativním testem, pak vstoupíme dovnitř. Druhá věc. Organizátor sám bude dělat taky PCR testy. Ty bude dělat během technických přejímek. To znamená, tady píši, že pokud účastníci, kteří přijedou do Jeddy po 29. prosinci, budou absolvovat pouze test PCR od organizátora. To znamená, pokud bychom dorazili dříve, tak budeme muset absolvovat možná další test, už bude vlastně jako třetí, od Saudu, který si budeme muset zařídit sami, a nebo pokud dorazíme teda po 29., tak pouze při těch přejímkách. Hned vysvětlím, k čemu to bude. Zároveň říká, že jakmile dojedeme, tak na technických přejímkách nám bude předávat veškerý sanitární zařízení, respektive věci potřebné jako masky, gely a podobně, což je super. Distribuce od nich, zařízení od nich v rámci startovního, myslím si, že to bude určitě potřeba, i když
my máme svoje týmové roušky, které už máte i vy teďka u sebe vlastně z první várky a teď se čeká na druhou várku, která by the way už je na cestě k nám, kterou jsme objednávali ze Španělska a myslím si, že bude potřeba ještě třetí várka a doufám, že už tentokrát od českého dodavatele, pokud to stihneme. Ale to není teďka podstatný, jdeme k dalšímu bodu a to je omezený přístup a přísné omezení pohybu. Co to znamená? Jednoduchý, během administrativních a technických přejímek budou povolení pouze závodníci, asistenční tým, média a členové organizace. Nikdo jiný tam nepůjde a nikdo jiný prostě nebude mít přístup k nám. Stejně tak i během pohybu. To znamená, pokud budeme mít přejímky, tak my budeme jezdit přejímky, teda teď budeme třeba přiletíme, pojedeme do přístavu, tam vyzvedeme auta, z přístavu musíme hned tam, kde máme bivak, respektive kde bude ten stadion a neměli bychom jezdit do hotelů, k tomu se taky dostaneme, ale co je z tohohle důležitý, je právě ten druhý PCR test. To je vlastně ten nejdůležitější bod ze všeho. To znamená, jakmile budeme na administrativních a technických přijímkách, tak na technických přijímkách nám provedou testy, my je ukončíme a čekáme na výsledky. A v případě toho, že tento test bude negativní, bavíme se o všech účastnících, to znamená o opravdu kompletně všech týmech, organizátorech, všech, to znamená 2400 lidí. Musím říct, že logistika takového testování, dobře, jsou státy a la Slovensko, který to dělá plošně, dneska i u nás se to chce dělat plošně. Myslím si, že to bude zajímavý na tom jednom místě, ale musí to prostě zvládnout, to mají jak naplánovaný, dělali to během Tour de France. Tak musíme projít s negativním testem a pokud ho budeme mít negativní, tak v ten moment vstupujeme do takzvané sanitární bubliny, ke který se hned dostanu vlastně v bodě 3 během rally a co vůbec sanitární bublina znamená. Ale jenom tady trošku zamyšlení, prostě my vlastně do té doby nevíme, jestli pojedeme nebo nepojedeme. Jestli prostě odstartujeme nebo neodstartujeme, nebo tam zjistíme, já jsem nemocnej, ten je nemocnej, nebo zjistíme, hele, Ferry je nemocnej, ale já jsem s ním byl furt, nebo respektive nenemocnej, ale negativní, no, prostě teda pozitivní, pardon, je pozitivní. A co s tím? Tak ten řekne, tyjo, tamhle jste dělali živák spolu, volizovali jste se tam, klasika, že jo, a řekne nám, no, tak ty jsi pozitivní určitě taky. A já, aha, takže nejdu na Dakar, nejedeš, no, tak čus, jedeš domů. A v ten moment máte všechno připravený. Já si to vůbec nedokážu představit. Vůbec, já teďka pro mě, když vám to říkám teďka, samozřejmě musíme to nějak zařídit, určitě, ale to je fakt hustý. Tohle je fakt hustý a vůbec si nedokážu představit, jak někomu oznámějí, že bude pozitivní a vlastně v momentě, když už si na technických přijímkách, kde to všechno vře, kde to už prostě všechno jede, bude mít za sebou spoustu živáků, na který se těšíte, budeme prostě všechno, tak najednou bum. No, to bude opravdu hustý. No nic, jdeme na třetí bod. Třetí bod, jak to bude probíhat během rally, bivak, závod, přesuny mezi bivakama, to znamená od 3. do 15. ledna 2020. Tady zase přečtu, co znamená sanitární bublina, organizátor to dobře vysvětluje. Sanitární bublina, inspirována našimi zkušenostmi z Tour de France, organizátorskýma zkušenostma, která se skládá z celé karavany Dakaru, zhruba 2400 osob, bude představovat uzavřené, kontrolované a bezpečné prostředí. Účastníci musí vždy nosit masku a dodržovat hygienická pravidla. Cílem je zahájit rally s čistou sanitární bublinou, aby se snížilo riziko kontaminace a zajistil se tak hladký průběh a dokončení v závodu. Toto je sanitární bublina. Asi každý chápete, prostě vytvoří imaginární bublinu, do které nás pustí jenom v případě toho, že máme druhý negativní test, šup, jsme v ní, nemůžeme se nikam jinam pohybovat a musíme zůstat v ní. Abychom mohli vstoupit do té bubliny, tak musíme teda následující věci splnit. Druhý negativní test na PCR, to znamená takzvaný dublovaný test, to znamená, že přiletíme, 48 hodin starý test při vstupu do Jedy a zároveň potom negativní test při přejímkách, při technických přejímkách před Dakarem. Zároveň žádný externí osoby nejsou povolený ani při administrativních technických přejímkách nikde. Prostě nemůžou se tam pohybovat externí lidi. Jakmile se budou pohybovat, naruší to tu bublinu a prostě bude průser. Další hotely a restaurace. Během Dakaru nemůžeme se stravovat a bydlet kdekoliv jinde. Tady to je docela vtipný, takže prostě tady se trošku jako srovnají ty levely, jo, kdy ty velký týmy si jezdí prostě na hotýlek, vyspat se, vysprchovat se a všechno. Takže my máme svého bydlíka, kde máme jaký spršku, máme tam prostě svoje koje každý, takže budeme spokojení, ale tady to platí pro všechny stejný. Musíme se stravovat tam zase v bivaku a musíme spát v bivaku, koupat se v bivaku, chodit na záchod v bivaku, prostě všechno. Zase v té bublině, jo, furt jsme v té bublině a zároveň tady píšou, že transfery mezi bivaky
Asistenční vozidla, která jedou z bivaku do bivaku, musí omezit interakce s místním obyvatelstvem na přísné minimum a vždy dodržovat hygienická pravidla. Takže prostě opravdu všude dodržování hygienických pravidel a prostě stýkat se minimálně s jinýma lidma, než co jsou lidi v našem týmu ve finále, když to tak shrnu, nebo samozřejmě potom organizátor. Jak budou chtít kontrolovat tuhle hygienickou bublinu, tak k tomu mají několik metod. Jedna mobilní laboratoř. Budou tam k dispozici PCR testy. Když už se bude zdát, že je někdo nemocný nebo bude mít příznaky, bude mu špatně, jde tam, udělají mu test, je pozitivní, okamžitě jede domů. Tady to je trošičku sporný, kde oni tady říkají, že v případě toho, že budeme pozitivní, tak lidi, kteří byli s náma v kontaktu, ve viditelném kontaktu, a což bude řešit týmový manažer za každý tým, plus teda organizátor a nějaký tady budou přímo lidi, kteří budou kontrolovat tyhle ty předpisy, tak vlastně budou říkat, ten s ním byl, ten bude asi taky pozitivní, tak ten taky pojede z kola ven nebo ho budou testovat. Tady úplně netuším, jak to udělají a jak nás budou posílat domů, to se asi určitě dozvíme. A k tomu tady je ten bod evakuace sanitární bubliny, to znamená, když k tomu dojde, tak samozřejmě kdo bude kontaminovaný, aby tam odsaď lidi dostali a podobně, aby se tam nerozšířilo. A tady píšou, že vlastně všichni musíme dodržovat všechny předpisy, kontakty na případy COVID-19. Každá osoba, která byla v kontaktu s osobou s pozitivním testem, bez masky nebo ve vzdálenosti menší než 1 metr, tak bude evakuována taky. Jak jsem říkal, manažer a hlídky anti-covidu budou hlídat všechny tyhle ty předpisy. Takže to je jenom trošku představa, jak to budou kontrolovat. Tohle to se bude určitě ještě řešit a myslím si, že tady to ještě budou rozebírat a řeknou nám trošku víc. No, blížíme se už do závěru, vím, že toho je docela dost a tohle video je opravdu dlouhý, ale prostě jsou to předpisy a já jsem vám je chtěl říci, tak snad to pochopíte, že prostě, jestli vás to bude zajímat, tak to dokoukáte, jestli ne, tak chápu, že ne. Každopádně tady ještě pár bodů. Život v sanitární bublině, to znamená, jak budeme žít v té dané bublině, ať už je to bivak, ať už jsou to týmy, jak budou řešit toky a jak budou rozdělení účastníky. Ve zjednodušení je. V bivaku budeme dodržovat veškeré předpisy, to znamená, máme nařízení, že budeme stolovat tak, aby jsme seděli od sebe dostatečné vzdálenosti, budeme nosit masky, dokonce tady píšou, že i stravovací zařízení, toalety, sprchy budou přizpůsobena tak, aby umožňovala sociální distancování a byla pravidelně dezinfikována. Všechno to od nich bude zařízené. Co se týče týmu, to znamená nás, tak my budeme muset dodržovat všechny tyhle ty pravidla taky. Jsem zvědavý, jak donutím mýho tátu mít roušku po celou dobu během celého závodu a kluky, když budou makat pod autem, prostě v tom vedru, pak zase v zimě a budou muset mít roušky na sobě, no jsem na to fakt strašně zvědavý. A i během jídla prostě musíme dodržovat všechny pravidla. Organizátor bude řídit to, aby jsme všichni najednou se nerozhodli, že půjdeme na jídlo, takže v 7 všichni odběhnou na jídlo prostě na večeři a tam budeme všichni nacpaný na jednom, ale prostě bude to mít asi nějaký řízení, to znamená jednotlivý týmy budou na určitý hodiny prostě chodit na jídlo, nevím, jestli i do sprchy budeme mít nějaký jako Zeitschrift a budeme tam chodit po půl hodině, nedokážu si to představit. Každopádně toto budeme mít nastavený u nás v týmu úplně jasně, to znamená, bude mít jasně daný pravidla a podle těch se všechno bude odehrávat. A potom je teda rozdělení účastníků, oni tady říkají, že vlastně bude ta jedna velká bublina, to je těch 2,5 tisíce lidí, a to bude rozděleno na malé bubliny, které budou žít mezi sebou a to jsou ty jednotlivé týmy a ty jednotlivé týmy budou mít své pravidla a ty my si budeme samozřejmě vytvářet na základě toho, co oni nám doporučují. No, to už je skoro všechno. Poslední 4. bod, návrat účastníků. Toto je zase gesto pořadatele. Pokud náš stát bude vyžadovat vlastně kontrolní test PCR při návratu z Jeddy nazpátek, respektive z Saúdské Arábie sem k nám, tak my to máme nahlásit během technických přejímek už 1. a 2. ledna, kdy vlastně nám řeknou, zda jsme pozitivní, negativní, respektive dají nám výsledky a ten test nám udělají hned na konci Dakaru předtím, než poletíme nazpátek, aby jsme se mohli prokázat. Takže tohle je opravdu, myslím si, že dobrý gesto od pořadatele, protože někdo to třeba bude potřebovat. Já netuším, jak teďka jsou předpisy ve všech různých zemích, já to nestíhám sledovat ani tady, protože se to mění ze dne na den, takže já to řeším tak, že vím, co můžu dělat já a snažím se to respektovat a tak asi budeme muset fungovat teďka všichni. Je tady taková větička na útěchu na konci od pořadatele. Úspěšné dokončení tohoto Dakaru závisí na kolektivní implementaci těchto opatření a na smyslu pro zodpovědnost každého z vás, abychom udrželi ducha Dakaru v chodu. A na jednu stranu je to složitý, bude to složitý dodržet,
asi teďka momentálně tady spoustu otazníků, asi i u vás. Budu rád za jakoukoliv reakci, pište k tomuhle videu, pište do komentářů, říkejte, co se vám líbí, nelíbí. Já se budu snažit vám odpovědět na všechno, co bude v mých silách. Jak říkám, toto jsem dostal včera večer před pár hodinama, stačil jsem to akorát přeložit pro kluky, poslal jsem to do týmu, všichni to mají u sebe a teď si musíme s tím poradit. My už samozřejmě jsme zahájili veškeré přípravy, zahájili jsme veškeré komunikace toho, jak to bude probíhat, co budeme dělat. Teď budu muset přesvědčit Ferio, aby na svátky nejezdil po rodinách a zůstal doma na zadku, takže doufám, že se mi to podaří, protože to bude největší voříček asi, který mám momentálně před sebou. Já sám budu muset 14 dní před Dakarem být zavřenej. Teďka budu muset jít na nějaký testy, na který jsem ani chodit nechtěl, protože nechci zatěžovat náš systém. Cítím se naprosto bez problémů, tak proč bych to dělal? Ale prostě jsou to pravidla, ty budeme muset dodržovat a jenom díky nim budeme moct jet na Dakaru. Já doufám, že se o tom nebude povídat víc než o Dakaru a já doufám, že tohle to prostě bude automatika pro všechny. Přijedeme tam se to bude hodně diskutovat, hodně řešit, včetně médií, protože ty si na tom opravdu úplně teďka jako ujíždějí, že jednou vám řeknou pozitivní, pak totálně negativní zprávu, pak zase hodně pozitivní, prostě abyste byli permanentně ve střehu a furt jste si četli ty média, což si nemyslím, že je správně. Bohužel nedarmo se jim říká, myslím, že 8. velmoc světa, jestli se nepletu. Takže já doufám, že tohle to budou řešit před Dakarem, ale v momentě toho, kdy budeme připuštění do sanitární bubliny a dokážeme, že Dakar 2021 bude bez covidu, tak už se bude řešit jenom ten Dakar, bude se řešit jenom to závodění, to, proč to děláme, to, co nás baví, aby vy jste mohli sledovat Dakar a až se vrátíme, tak třeba ty opatření už nebudou tak drsný a budeme moci se společně vidět na poslední Dakarem 2021, který máme v plánu na únor 2021, ale teď momentálně je všechno ve hvězdách, takže já vám budu říkat opravdu až potvrzené informace nebo aspoň připravené informace, které se vždycky můžou změnit. Tak za mě, to je můj názor, určitě budu rád za váš, pište. Prosím, zdržte se jakýchkoliv prostě sprostých slov, negativní kritiky a tak. Prostě jsou to pravidla, ty pravidla máme dostatečně dopředu, musíme se podle nich přizpůsobit, nejenom my, ale kompletně všichni. Já sám na to mám nějaký názor, každý z vás má na to určitě taky nějaký názor a ten si asi nechme pro sebe, nebo pojďme ho klidně říci, protože kvůli tomu jsou sociální sítě, můžeme to ventilovat ven, ale neberte ten názor těm ostatním, každý k tomu se staví tak, jak je. Chovejte se zodpovědně, chovejte se tak, jak vy budete samozřejmě chtít, ale dodržujte aspoň základní pravidla tak, aby jsme nepřetížili zbytečně zdravotní systém. Já si myslím, že to bude hlavně o tom, že ne každý, prosím vás, kdo má teplůtku, znamená, že má covid a musí okamžitě do nemocnice. Nezatěžujte ten systém tolik. Myslím si, že je spoustu jiných nemocí, které jsou mnohem kritičtější a které by se měly řešit a teďka ty nemocnice neřeší, protože tlak ze strany vlády a médií je tak obrovský, že to není dobře. Prostě není to dobře a je potřeba se k tomu postavit prostě každý za nás tak, jak bychom měli. Tak to je za mě všechno. Díky moc, že jste sledovali až sem, pokud někdo z vás sledoval až sem. Já jsem si konečně vyzkoušel, jaký to je sedět v křesle a číst novinky z papíru, jak v televizních novinách. A neměl jsem moc času se na to připravit, tak snad to dává smysl. A jak říkám, ptejte se, pište, já vám rád odpovím. Tak se mějte krásně, krásný den a ve zdraví si to užívejte. Teď máme spoustu volna a bude spoustu volna, tak třeba vyberete super dárky na Vánoce všem lidem okolo sebe a celé své rodině. A ještě bych skoro zapomněl. Já jsem vám slíbil, že nakonec řeknu, co se vlastně stane v případě toho, že nepojedeme. Respektive, že budeme negativní, že budeme pozitivní a oni nás pošlou na zpátek. Tak prosím vás. Existuje nějaký předpis, ten bude součástí pravidel pro celý Dakar a ten říká, ve stručnosti, že v případě toho, že nebudeme moci nastoupit do soutěže, ať už je to jakýkoliv z těch důvodů, který jsem teďka tady všechny přečetl, tak máme 3 možnosti, nebo respektive 2 možnosti. Jedna možnost je, že se vrátíme a celý startovný nám přesunou na Dakar 2022, to znamená, že vlastně to, co jsme zaplatili, tak to zůstane u firmy ASO, respektive u organizátora a budeme mít vlastně zaplacený už poplatky na Dakar 2022, podle toho, jak se samozřejmě budou měnit a podobně. A nebo pokud budeme chtít vrátit peníze, tak za závodní auto, tady píšou teda, že za závodní vozidlo bude stržena částka 3000 € a za všechny další poplatky a asistence a prostě kompletně všechno se bude strhávat 15%. Jenom pro vaši představu,
Jenom u nás v týmu toto jde, myslím si, že přes 1 milion, určitě. To jenom na poplatcích, jenom na poplatcích. Jako letenky, nevím, oblečení, jídlo, příprava techniky, vůbec tohle neřeším. To jsou miliony, o kterých stejně přijdete. To je realita, jo? Jenom jste to věděli. No a nebo teda, jak jsem říkal, přenesení na Dakar 2022. Pokud samozřejmě budeme chtít vrácení, tak k nám vyjdou vstříc, tady píšou, že všechno budou řešit týmoví manažeři. Takže to je jenom info teda, co se stane, když. Bohužel je to nějaká realita, nevím asi, jestli to je fair nebo není, ale asi jo, i oni s tím mají obrovský náklady, neříkám, že ne, jenom to bude to drsný a netěším se na tohleto řešení, pokud něco takového nastane. Ale je to tak, chceme závodit, chceme v této době dělat to, co nás baví, tak bohužel budeme muset pravidla dodržovat. No nic, tak to je všechno, prosím vás, tak už to vypněte, pište dole, když vás něco zajímá a těšte se na další videa, protože máme je připravený a budeme to tady do vás posílat, protože teďka je na to ideální čas, když na to máte čas i vy.